Slavnostního uvítání se dostalo čtyřem zvonům Josefa Tkadlece v kostele svatých Šimona a Judy ve Špičkách u Hranic. Přijel také olomoucký arcibiskup Jan Graubner, aby nové zvony požehnal. Náš kostel je unikátní tím, jak je starý, protože byť to není písemně doloženo, špičky ležely na jantarové stezce a traduje se, že při své cestě po Moravě se ve Špičkách zastavil i Cyril s Metodějem. Vzali jsme ty zvony jako takové dovršení celé činnosti opravy farností kostela a obecního hřbitova s tím, že jsme obec přispívá částkou 300 000 korun na nové pořízené zvony. Požehnej tyto nové zvony a dej, ať všichni věřící, až uslyší jejich hlas, pozvednou svá srdce k tobě. Jsme zde v kostele, který je zasvěcený Panně Marii, je vzaté, ale hlavními patrony je svatý Šimon a Juda. Proto největší zvon byl zasvěcen Panně Marii na Nebevzaté a druhý zvon svatému Šimonu a Judovi, třetí zvon svatému Cyrilu a Metodějovi, který podle tradice tuto osadu navštívil, a čtvrtý zvon je svatému Josefovi. Zvonu je vždycky to prvotní, co člověk jako chce slyšet po tom odlití, jo, když je vyloupne z formy. A na té dílně je zkouší jednotlivě, potom si je dá dohromady. A potom při tom svěcení, to je úplně něco jiného v té atmosféře těch krásných varhan, které mají tady ve Špičkách. V té atmosféře těch lidí, kteří umí zpívat, kteří určitě mají tím pádem i sluch dobrý. A když vám ty zvony tak zazní a cítíte, že to je v pořádku, tak je to pravé, co člověk může zažít.